Koleno už, to mělo. Ještě ta noha drží, ona je dřevěná, víš. Jak je to klíště z té slámy. A nech já... Naposled se takhle klopí. Dobře, jo? Já si myslím, že jo. Najdu bez tebe, to vidíte, Marko, ničeho. Podívej se, nejsme nějaký hexobionisti, ne? Podívej se. To jedna, pojď sem. Podívej se, co tady máš. Prosta to jedna. Máte. Já tě tak přelížu ještě. Odskočíte. Drž pilu, lezu nahoru. Tak vy nám jdete pomoct, nebo co? Pomož mě, ne. Zatlač. Chcete výzva, podívej, no. Blbče taky. Mama! Já se ti pálej! Herba, to jdeme trakicky! Vypustili si nějaký skátání tady! Máš štětka tady. Jaká perlička, tady normálně to stát! A už jsem to uběže divá. Posledního koupání jsem se slíknul! Víš, že to koleno mám z války takový. Já jsem připraven, kdybych šla řezat sama dolů. Horší. Já jsem ji tam předjít už kolikrát, teď taky můžu zkusit. Padá! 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 Já ho moc neslyším poslední dobou. Ani nevidíš. Padá! Už ne. Člověk ani neví. Vzali na metry. Tahala jsi někdy pilu? Já už jsem toho natahala, jste tam furt s tebou doma. Jsi směr nahodí. Na tebe! Díš. Říkám! Na tebe! Ale na mě taky ne! Když bude krasná, pak se bere zase a samonima! V hospodě chlastáš, tak to není, že ti vykají. Počkej, ne tady! Tak jdu volovi taky, aby vykali, že jo? No. Hele, nech si to! A nežvi! Takhle se to žajne! A já pak co z toho, no? Moc nežví, nebo vlastně vezme si žití záchval. Má léčit, čajíčky a Já už raz to nabídnout nemůžu, už to nebere. Už jsme tam? Já ti pomůžu! Nezej! Jednou! Jo, hajzla? Cinke. Určitě si čuňu a nekeci. Nebo jít dolů, to je fakt na celý den. Ty babko, ten pohyb je nějaký divný. Já to hned nevydržím. A odpich do toho dej! To je tempo jak druhá noha. Co ti to za starý předvádí? Herman! Někdo půjde kolem! Sex shop, ne? Babko! Musíme si dát jeden obskok na posilněnou. Já to nemám!
Malý jak starata! Držím, ne? Teď si najdi pilu! Tady není žádná mladě, aby jsme se tady takhle mohli válet. Frajere, tady budeš machrovat, co? Co to pokuli, ženu, nebo co? Já ti dám tohle jsem měl vědět, babu. To vidíš, čemu se nemáš, tak něco musím dělat, no. Ale on ti to rozhodl. Nevadí, ne. Věříš mě? No. To máš taky štěstí. Baba, tady mám kladivo. Na mě, víš? Zase. Drž pilu, já se netrefím. No, od nás pokoj. Dej to sem. Když jsem s tebou nikam jezdila, když to nemá s tebou vůbec cenu nic už dělat. Radši dechnu. Tady rychlej. Ty tady. Já ji vytáhnu do lesa, tak to chodí čas a ona potom ještě tohle. No zařezáváš pořád a řezat nechceš. Vezmem to vejš. Tady to je těžko přesun. Tady je to uší, to je to jo. Tady to je uší. Na mě! Hurma! Jsi normální? Já nakonec! Zlomí si krček a co potom? Pojď na mě, no, houvazky mě padají. Neukazuj to! Pojď, zvedni se, babko. Hop! Pomalu, mamko, pomalu. Sedni si! No, necháme to na zítra, to nemá cenu s tebou. Drž mě to! Zima jak sírně! Smrtný, měla jsi z nohy? A když to nás diví? Nebo taky nic. A uloví se to, hezaj. Fanoušek to filmá.
Jano! Teď, Adelka, Lánsku. Adelko, neboj se. Adelko, jsi taková hezká, Adelko, veď? No jo, je hodný macík, Adelka. Teď, Lánsku, teď je bůd, Vlado. Teď je bůd, ty jsi hodný macík. Teď je bůd, Vlado, teď je bůd. Lánsku, teď je bůd. Tak ti dej pát, Lánto, jo? A dej mě pát. Zvedni nohu pěkně. Tak. Ještě mě dej pát. Tak. No vidíš to. A ještě mě dej pát. Tak. Jsi hodný macík, Lánto. Já se neboj. Teď je bůd. Hej, ty jsi hodný macík, Lánto. Teď jsi hodný macík. Teď.